Můžete vyslat agenta, slečno Jamesová? Takže, Sammy, víš, co máš dělat. Jdeme na to. Mise začíná. Máme tu vniknutí! Mluvící opice? Ne, jsem šimpanz. Co to bylo za divnou věc? Opičí agent zasahuje. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Módní přehlídka Mily. Mily, už si uklidila ty plechovky? Jo, vidíš, tati? No jo, moc pěkné. Zdravím, Jacku, ahoj, Mily. Slečno Koutná. Říkejte mi Pamelo, Jacku, jako všichni. Víte, potřebuji žlutou barvu k prosvětlení mé kanceláře v uměleckém středisku. Je taková šedivá a smutná. Proč je smutná? Umělecké středisko by mělo být veselé. To jistě, jenže nejsou peníze na dokončovací práce. Jak bychom mohli nějaké získat? Už vím. Co třeba dobročinný bazar? To je bezvadný nápad, Jacku, ale chce to něco většího. Něco, co by přilákalo celé město. Co takhle uspořádat módní přehlídku? Tak to děláme na škole. Módní přehlídku? To je úžasný nápad. Mohla bych navrhnout nějaké šaty a předváděli by je kamarádky. Ty jsi chytrá hlavička, Mily. A taky dokáže dát všechno dohromady. Bezva. Dobrá, nechám to tedy celé na vás. S Bohem. Módní přehlídka? Páni! Jejda! Jak ale tu módní přehlídku zařídit? Už to vím. Požádám Bořka Šikulu. Ahoj, Bořku. Zdravím, Týno. Ahoj, Mily. Mám novinu. Pamela mě požádala, abych uspořádala dobročinnou módní přehlídku. Oh, no, to je úžasné, Mily. Vynikající. Takže bude třeba postavit molo. Dokážete ho udělat? Prosím? Předváděcí molo? Něco takového jsem ještě nestavěl. Máš velké štěstí, Mily. Dnes máme volný den. A jaké šaty na tu přehlídku navrhneš? To ještě netuším, Julčo. Musím si to promyslet. Ale teď už půjdu, čeká mě dost práce. Zatím ahoj, uvidíme se. Zatím ahoj. Měj se. Co je toto molo? Je to takové dlouhé pódium, Rolíku, po kterém chodí modelky tak, aby všichni viděli jejich hezké šaty. Já bych si přála být modelkou. A mít na sobě tohle. Díky, Lůďo. Takže, Béďo a Lůďo, vy dojedete k Jackovi pro kovové rámy a prkna. Dobře, Bořku, dokážem to opravit? Jasně, dokážem. No, snad. Už vím. Počkat, mohla bych, ale ne, to nejde. S kým tam mluvíš, Mily? Sama se sebou. Snažím se vymyslet na tu módní přehlídku nějaké skutečně zvláštní šaty. Něco neobvyklého. Třeba by mohly mít modelky pneumatiky jako stroje. Řekla jsem sice, že potřebuju něco neobvyklého, ale ne tohle. Chtěla bych navrhnout něco speciálního. Myslíš, že mě Mily dovolí zúčastnit se té přehlídky? Určitě ano, Julčo. Ahoj, Vespolek. Poslyš, Julčo, někdo na tebe hodil nějaký igelit. To je teď módní, Hugo. Bořík s Týnou zrovna staví přehlídkové molo. Budou po něm chodit samé kočky. Jo, přehlídkové molo. To by se ti moc líbilo, viď, Micko? Podíváme se na to? Poběž. Počkej, nemysleli jsme skutečné kočky. Hugo!
radši se za nimi vydám. Zdravím, Božku. A, dobrý den, Pamelo. Všichni mluví jen o té přehlídce. Už jsem prodala spousty lístků. Musíme to dotáhnout. Já běžím. Jdeme na to. Radši si pospíšíme. Tady máš to svoje, Molo, Micko. Můžeš se procházet. Nebyl to Hugo? Měl bych mu říct, že je to čerstvě natřené. Pro pána. Teď je ta barva všude. Micko, co tady děláš? Hugo! Ty jsi to špatně pochopil. A Julča. A Hugo. Chtěl jsem, aby Micka taky vyzkoušela to Molo pro kočky, víš? Hugo! Tohle to Molo není pro kočky. Je pro modelky naší modní přehlídky. Modní přehlídka, jo? To teda zní moc zábavně. Tak zatím. Pozor, Micko! Celou mě tou barvou zamažeš. Teda... To vypadá náramně. Udělej to ještě. Ahoj, milí. Jak jsi na tom s těmi návrhy? Ach jo, zatím mě ještě nic nenapadlo. Víš co? Potřebuješ nějakou inspiraci. No jasně, mohla by se podívat, jak Bořek pokračuje. Uvidíš to Molo, představíš si, jak po něm chodí modelky a mají na sobě nové šaty. Bezva. Díky, tati. Mohl bys mi položit přes ty schody tohle prkno, Luďo? No, snad. Díky, Luďo. Jú, vypadá to náramně. Právě přichází modelka Julča. Dávej pozor, ještě jsem ta prkna neupevnil. To ne. Jejda. No a teď jsme zamazané od barvy obě. To je ono. Julčo, ty jsi mi přihrála nápad, co potřebuju. Milí, co pak se stalo? To je dlouhá historie, tati. Najednou jsi ohromně veselá. To proto, že jsem našla inspiraci. Přesně, jak jsi říká. Tak, už je tu konečně čisto. Všechny vstupenky na dnešní večer jsem prodala. Děkuji vám všem za pomoc. No nazdar, proč jste tak špinaví? To se při naší práci stává. Už se nemůžu dočkat, s jakým neotřelým nápadem přijde Milly. Tak, Tome. Všechny nové šaty jsou naložené. Můžeme na přehlídku. A co tohle, Milly? To je taška se starými látkami. Honem, jedeme. Jasnačka, jedem. Teda, co pak to tady máme? Řekni, tati. Není to vzrušující. Všechno připraveno? Já tedy doufám, Pamelo. Hodně štěstí. Nepotřebuješ ještě s něčím pomoct? No, s něčím možná ano. Vidíte ty šaty tady na věšáku? Vítejte na naší modní přehlídce. Ta by měla přispět na prostředky pro umělecké středisko. Kromě naší modní návrhářky Milly se v modelech představí další speciální hosté. Bořek s Týnou předvádějí novou barevnou sérii montérek návrhářky Milly. Bellissimo! Mohl bych je nosit ve své pizzerii. Když bych se náhodou polil třeba omáčkou, nikdo by nic nepoznal. Geniální! A Milly právě předvádí letní plážovou soupravu, která vám přinese dobrou náladu. A náš poslední model večera je... Julče! Julčin oděv je od Ludi a Micky. Bellissimo! Moc jí to v tom sluší. Milly má talent. Vážení, dnešní přehlídka měla ohromný úspěch. Teď už máme dost peněz na dokončení prací v uměleckém středisku. A protože náš velký dík patří Milly, ráda bych jí předala tuhle nádhernou velkou kytici. Počkejte, ještě tady přichází supermodel Hugo. Hopla! Opatrně, Hugo, opatrně! Co to tu vyvádíš? Ne, to je skvělé.
Hugo, super strašák, právě předvádí nejnovější strašácký oděv. Děkuji, děkuji vám. To klopítnutí bylo součástí přehlídky. Ano, úsměv. Děkuji vám, děkuji.